Čaute! Beru lidi, jak se držíme, jmenuje Kent, zdravíte vás u dalšího videa, tentokrát ze hry Tasty Planet Back 4 Seconds, hry, která si z nějakého důvodu na našem kanále nevede zrovna dvakrát dobře, každopádně to nevadí. Mě to uspokojuje a doufám, že aspoň jednoho z vás to taky uspokojuje, protože tuhle ta hra má speciální místo u mě v srdíčku prostě. Jedna z prvních her, kterou jsem vlastně začal vůbec hrát na kanále, za prvý. Za druhý je to jedna z prvních her, možná i první, kterou jsem přestal nahrávat tady na kanále. A u který jsem se učil komentovat pořádně hru, o který se moc komentovat nedá, protože tam jde prostě jenom o to, jak si užíváte ten průchod té hry. Ale jo, tuhle ta hra právě že je až tak moc satisfying, že můžete jíst pořádně všechno a takhle, že to prostě dotočím za každou cenu, OK. Už jsme v předposledním díle, bych řekl, možná dneska to dokonce dohráme, uvidíme. Chybí nám asi tak 7, 6, 8, 8, 6, 7 levelů, nevím kolik. A potom na nás čeká vytoužené spory. Jo, to je taky hra, na kterou se neskutečně těším. A navíc budu mít tady trénink z tuhletý hry vězení věcí, takže já myslím, že to je krásný. Teďko jim lístky z skidiček. Jo, jsme v Číně, pokud jste viděli minulý díl, pokud ne, tak jsem velmi smutný, tady vám již tak zkusím vyhodit, jak se tomu říká, kartičku a můžete se na to podívat, ale byli jsme v Itálii, pro ty, co jste to neviděli, nechce se na to dívat, byli jsme v Itálii a zachránili jsme lidstvo, no, před tím, aby vůbec byla nějaká římská říše a teďko jsme se teleportovali do bajného Japonska. Nevím, Asie, každopádně to je věc, na kterou se neskutečně těším, protože jo, určitě víte, jsem vám to všem několikrát spal do úst, do uší a všude možně, že mám rád anime, že jsem sledoval nebo sleduju anime, spíš sledoval, teďka na to nemám tolik času, ale jo, japonská kultura a celkem takhle to mě neskutečně baví. Pokud tady někdo jste takový, tak určitě mi napište do komentářů, jaký je třeba vaše oblíbený anime, protože plánuju se na to zase někdy podívat a nevím, jestli mám nějaký přímo. Pozor, tady je už nějaký samuraj. Žádný vyhlídnutý nemám, všechny, mám jich pár rozkoukanejch, ale hej, ocením každý nový. Mě tady hantí a počkej, proč nemůžu, třeba ty bych sebral seriózně tu katanu a zapíchnul, má jaký katanu v ruce. Oh shit, uklidně se kámo, uklidně se. Ok, teďko jsem to viděl, chybí tam o něco víc levelů, než jsem myslel, je tam takovej 12, takže to dáme asi na dvě epizody. Ale teďko, sežereme celou Čínu a mě zajímá, jak chutná samuraj, který do mě chce říznout a nenechá mě se v klidu najíst. Ale jo, rejže všude, jak jinak, že jo, jsme v Ázii, mňam, mňam. To mi připomíná tyho rýžový koláček, který jsem měl v Anglii, mám z toho dokonce i vlog tady na kanále. Určitě z toho někteří z vás viděli, no doufám v to, že jste ho viděli. Tam jsme měli rýžový koláček a to je tak hrozně zvláštní věc, hrozně sladká, já nevím, jak to ani popsat. A už, no, noči, mač, jak se to jmenovalo, noči to není. No prostě, takový zelený jsme měli, jo, a bylo to extrémně nice. Možná někdo víte, o čem mluvím, já teďko nevím, jak se to jmenuje, ale jo, rejže je hrozně univerzální věc, to si pamatuju. A kde je teď tady, já jsem všechno snědl, potřebuji ještě trochu, abych mohl sníst tady ty krysy. A, tady je krysa, ale já ji furt nemůžu sníst. Nenech, aha, to jsem stalo asi poprvý, nenech sníst myši tu rejži, než jí sníš ty. OK, tak to je jiná herní mechanika, to jsem tady ještě neviděl. My potřebujeme získat 3 cm rychlejš, než nám to všechno sežerou myši. OK, budu se snažit, brácho, budu se velmi snažit. Žádná rejže nepřijde na zbyt, neboj se. Jsem rychlejší než myši, nech tu rejži, prase malý, ne další rejže. Come on, kolik je tu těch krys? Mě vyžírají fakt všechnu rejži. Vidíte to? Co to je za chování tohleto? Se musím soustředit na ten level. Já se nechci soustředit na tuhle tu hru. Kde je moje rejže? A tady? Ještě někde? Ale come on. Tak asi nic, no zase. OK, teď se budu snažit. Nebudu ani mluvit. Já vám, že mi budete jíst moji rejži? Ha, pojď sem. A ještě jedna tady byla. Já to všechno vím. Kde je? Nazdar. Opa, mám vás. Bronzová medaile dokonce za to. Neskutečný. Hej, ale já fakt. Krysaře bychom měli teď konc. Ninja, slyšeli jsme ninju, oh my god, kdo bude streamovat? počkej, samuraj, no, nic moc kámo, ninjové chutné možná trochu líp, oni poměrází shurikeny, tak halo, ale prostě vidíte to, to je to úplně krásný, i v takovéhle jednoduché 2D hře, ta asijská kultura, ty růžový stromy, tady jako ninja zabil samuraj, prostě tu je to celkově, jak to říct, ten jejich art, jak tvoří svoji prostě, svý baráky, všechno, kultura, no prostě, neskutečně, moc jí mám rád tu srandu. Ninjové skáčou tady z toho stromu, koukejte na to. OK, tak jo, zakempíme to tady u toho ninja stromu. Kámo, tak to jsem nevěděl, tohle je třeba, tuto hra je nejvíc naučná. Kde jinde se naučíte, že ninjové prostě se nerodí normálně z maminek a z lidí, ale prostě vylejzají ze stromu. Chápete, ani je nenosí čápové nic.
Ni vrány, oni prostě stromy, no. Hopa. Oh shit, tohle to vypadá na jeden z těch dalších levelů, který mám fakt rád. Tak tady jste mě byl minulý díl psali, že se mám ještě na co těšit, protože tam někdo dokonce psal, že to dohrál a že ještě to nejlepší mě čeká. A to sakra, jako čekám na to, jako fakt nevím, co lepšího by mohlo být než tohle, kdy prostě můžeš sníst úplně všechno. Tak příjemnou cestou prostě. Je tady Franta, ti nemáš víš co. V reálném životě, když něco sníš, tak ti třeba mě se hrozně často stává, že s ním něco a potom něco dalšího, co třeba spolu vůbec jakoby nekamarádí a pak ti není úplně nejlíp. Naposled se mi to stalo s čím. Jo, to jsem si dal normálně večeři, jo, chillová večeře, představte si tu situaci, jo. Dáte si chillovou večeři, rohlík s maslem se vším a zelený papriky a na to si potom dáte kompot. Zkompotované jahody. No a moc to dobře to jako žaludku neudělá, ale tady prostě sníš samuraje, sochu, ninju ze stromu a furt je ti nejlíp prostě. Můžeš jíst furt dál. To je prostě dream tuhle ta hra. Bude mi smutně, až ji dohrajeme, takže budeme muset najít hned nějakou další, s který uděláme nějakou minisérii. A už jsme velký, už můžeme jíst budovy. Jedna věc, na kterou se neskutečně těším jako vždycky prostě v těch biomech, jestli jste viděli minulý díl, tak víte, že vždycky ten poslední díl, čím se uzavře prostě, že jo, Itálie, co tam bylo předtím. Dinosauři, takové věci, jsou, že jo, nějaký největší věci, ty nejvíc důležitý. Předtím jsme v Itálii snědli Koloseum, tam jsme zablokovali v dinosaurech meteory. Tady mě zajímá, co budeme jíst, ale typoval bych, že to bude třeba velká čínská, něco takového. Fakt mě zajímá, co to bude, takže už tam chci dostat, sakra. Teďko jíme jejich prostě úplně roztomilý domečky. To je mi docela i líto, to bych to nerad jím, takovýhle. Si koukajte, jak mají roztomilý ty vesnice, jakoby, chápete mě, jo? Nejsem sám, který takhle je prostě vyndanej z toho, z té japonské kultury, že jo? Japonsko je prostě jedno místo, kam bych se 100% chtěl někdy podívat. Samozřejmě bych tam nedělal kraviny a dělal bych 100% respekt. Mohl bych vám tam natočit nějaký vlog, to se nemusíte bát, ale prostě, oh my god. Japonsko je úplně šíleně nice kultura a takhle. Se hrozně líbí třeba na celkově na Aziatech. Nevím, jak to mají, jestli to úplně všichni, ale přijde mi, že prostě Aziati jsou hrozně pracovitý a spořádaný, prostě ideál takovej. Chtěl bych být možná v tomto ohledu takový Aziat, víš co, že ty to máš nalajnovaný a jsou prostě spolehliví, OK? Jo. A my jim tady za to sežereme celou prostě sochařskou výstavu, co tady sestavovali roky a roky. No, to jsme hodný, no. Just a game, bro. Vy sledujete to, kolik je tady těch soch. Ňam, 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 ňam. Jo. To křoupe hezky. Ňam, ňam. Mě by zajímalo teda, ale co teda taky překoná tuhleto Japonsko, nebo já nevím furt, jaká to je část asijské kultury, ale prostě co může překonat něco takhle satisfying, jako je pohled na takovýhle věci. Název tohle videa by mohlo být prostě Vašek se rozplývá nad východem, nad věcma prostě. A působí to velmi mužně. No jo, no, co si dá dělat. Tohle je prostě psi a Japonsko a ještě nějaký věci samozřejmě, ale koukej teda to, co jíme, tak jíme jenom ty, to ani nestíhá registrovat. Jíme květy, chápeš to? To jinde jíst nemůžeš. Takhle dobrý květy. Vlastně ještě sedmi krásky se tady jí, ale to je nebezpečný, protože to můžeš sníst sedmi krásku, která zrovna je počúraná od psíka, takže to se plně v Japonsku neděje, OK? Tady jsou čistý všechny květinky. Franta se na nich pochutnává s klidem. A poslední mega, jak se jmenuje ten strom? Jak se jmenuje? Cherry Blossom. Zlatá medaile. Zlatá? No to je jedno. Tady potřebujeme pro zlatou medaili mít 4 minuty. Tohle to vypadá jako konečný level tady. OK. Tak jo, zpátky na té rejžové věci. Je trošku jakože neúcta, Franto, že jsi nevzal hůlky a tak, a že celkově to již trošku nahulová ta všechno, ale oni to, možná ti to odpustí, pokud pro ně uděláš něco dobrýho pro Japonce, pro Číňany, já fakt nevím, hej, stačí. Já si myslím, že jednu z nejlepších, jakože proč to dělá tu hru tak dobrou, je to, proč je ta hra tak dobrá, je to ukazování té šipky a to označení toho, co už můžete sníst prostě, protože je to hrozně a pak strašně jednoduchý na hraní, ale tím, že prostě najednou vidíte, že tuhle ten šuter můžu sníst, tady ten shuriken už můžu sníst, že prostě přesně víte, kdy můžete co, protože se to celý jakože označí, tak to je fakt hrozně příjemný. A Vašek se stále nepřestává rozplývat, no jo, no, co se dá dělat. Zase samuraj, no jen počkej zajíci. Mimochodem, samozřejmě jsem nezapomněl na to, že jsem se vás ptal na to, jestli byste chtěli zahrát Prey a dostal jsem na to takový smíšený reakce, takže ještě rozmýšlím a snažím se najít nějakou lepší. A teď jsem našel jednu takovou adventuru tahací, jakože vypadalo to, že se vám líbily dveře, door, logická hra, že bychom mohli zahrát Warlanders, já nevím, je to prostě o týpkovi v první světový je to, kde prostě je to smutný takový, no, ale je to logický, tahový a mohla by z toho být
dobrá série, mi přišlo. Hodím vám když tak do popisku název té hry a můžete se tam vyjádřit. No prostě, možná to budete znát. Tahová hra z první světový, napůl smutná, napůl logická. Silný příběh tam je, no uvidíte sami. Tak, ok, nevím, co to má být, jestli jsem špatný nebo co se děje, ale vypadá to, že zlatou medaili tentokrát neukořistíme. 4 minuty nevypadá jako reálný čas teďko pro mě. Když se tady zasekávám mezi stromy, mezi domy, mezi všechno. Bohužel, no. I'm sorry, guys. Já nevím, jestli to k něčemu je, když máte třeba všechny zlatý, jestli třeba se vám neodevře nějaké bonusové level nebo tak. Ale myslím, že tady jsou bonusové levely, takže to znamená video navíc z mé oblíbené hry. To je mohlo být fajn. Mimochodem, oh, co to je? Tak tohle to nesedí do Japonska, kámo. To je Godzilla, že jo, no, co to je? Já fakt nevím, ale tohle to spíš trochu zachází do toho anime, ale chápu, že jsme ve staré Asii nějaké, takže sníst tady dinosaura nebo co to je. Fakt mě zajímá, co to je, takže opatrně si jako připravím na to. Na to je, abych mohl sníst tady tu velkou věc a zjistit, jak chutná. Takže to mě zajímá, jak chutná tuhle ta věc. Kašlu na čas a jenom budu dávat pozor, abych mohl sníst tady tu velkou srandu. Už? Furt nic? Furt nic? Sakra! Furt nic. Tak no tak, ale já to přestřelím určitě, já to nechci přestřelit. Please, please man, tu šipku mi tam dej k němu. Ha, dobrý, dobrý, dobrý. Jste ready guys? Pojď, Monsterzilla! To byla moc dobrá. O, zase něco nového. Proč nevyrostl Franta na tolik, aby mohl sníst celý svět? Naštěstí vždycky skočí pryč časem a jeho velikost se resetuje. Ale pokud to ale k mým výpočtům to vychází tak, že jeho příští skok bude poslední. Jestli to nezastavíme, tak to sežere úplně všechno. Franto, opatrně. Musíme se připravit. V budoucnosti. Ok, opět nahlídneme do toho, co se bude dít příště. Možná. O, ok. Vypadá to, že se týpek s tím doktorem teleportovali do budoucnosti a odchytili Frantu, chudáka, takhle brzo. Když je úplně miniaturní, takže na něj posílají nanoboty a chtějí ho zničit. OK, to není moc pěkný, každopádně na to se podíváme příštím, nejspíš posledním dílu tuhle hry, takže pokud byste ho chtěli vidět a líbil se vám tuhle ten díl, tak určitě tady nezapomeňte nechat like, ať to vidím, co se vám líbí nebo ne, tak teď tu můžete nechat odběr na kanále, pokud ho ještě nemáte, aby vám netokl žen další video, nebo tak teď tuhle hru můžete sdílet vašim kamarádům, abyste se podívali na to a připravili společně na to, že tuhle tu hru ukončíme. Bohužel. Každopádně vám ještě jednou moc krát, jste se dívali, no a mějte se krásně, protože se uvidíme a na skle!